Ok, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět ze hry Sim City v našem městě Casterly Rock. V jakémsi území, nebo v jakémsi regionu Westeros. Před chvilkou jsem sem pozval Izmarena a Bauchiče a my jdeme opět hrát v našem městě. Takže už dlouho videjko nebylo, fakt, co to děláš? Už dlouho videjko nebylo ze Sim City, takže je možné tam trošku přenastavení, takže nastavení, grafika ano na střední, hlasitost si zase trošku zvětšíme, OK. A co tady máme? Co tady máme? Koneme se na zóny. Nedostatek pracovních sil. Někdo mi říkal, že bych to měl dát fakt opravdu úplně všude. What the hell? Aha, dobře, takže to už bych měl asi do poměrně uspěchat tu střední hodnotu. Takže to povedeme takhle. Tady to určitě spojíme. Takhle. A ještě někde zhruba. Uf, kolik tak může být? 1, 2, 3, 4, 5 lamp, takže někde tady, že by to bylo? Ne, ještě kousek, přece jenom, já bych to asi udělal takhle. Takhle si to dal přímo ze zhora, abych to měl opravdu jako půdorys, takže... je to možné? Ne, ještě trošku, ještě operu malička to. Jo, to mohlo být fajné. Ježiš, není to nakřivo? Asi si vykroutím hlavu, ale snad není, doufejme. Tak ještě takhle. A ještě jednou to asi přepůlíme. No tady bude nějaká, tady bude nějaká epická ta čtvrť jako pro ty úplně největší prostě fréry. Takže jdeme na to, tady takhle to naházíme. Tady tak ještě budu ty, takže jo, takhle. Tak. Tak, dobrý. A tady úplně nechci ty, no víte co myslím, nechci tady ty, obchody, takže to asi takhle zničíme a dáme sem to, dáme sem zelené zóny, neboli rezidenční a tady takhle další a další, protože přece jenom tady ten zoufalec po nás chce nějaké rezidenční zóny, takže mu je nejspíš budeme muset dát, když se mi do toho moc nechce. Jak vidíte, tak máme tady opuštěné budovy, takže je asi trošku rozbijeme, protože můžem. A rozvoj dalších budov. Jo, dobrý, už se mu nic neděje. Každopádně někdo mi psal, že mám zvětšit daně, tak proč sakra nezvětšit daně? Jdeme na to, to se dělá tady, nebojte, já jsem to věděl. A zvětšíme to teda na 12%, že by. No, se teda moc se to nezvětší, jo. Takhle, za industriální zóny bych dal asi víc. Možná takhle a ještě za ty. Jo, to jen vůbec nemuselo být špatné. Pokladna tam docela dost, jak vidíte, snad to lidem nebude vadit. Každopádně určitě jsem se nakonec rozhodl pro technické služby, protože přece jenom to budeme hodně potřebovat. A dáme to teda takhle dozadu, případně pak, když tak doděláme další a další služby, takže hopity hop, máme to sem a už se to jaksi spojilo. Vůbec nevím, proč se to tak hezky nespojilo jako v to křídlo, ale dobrá, nebudem to řešit. Tak, escape. Zase se to oddálíme, já to nedělám kolečkem myši, protože už jsem několikrát říkal, že tam nějaký vykloktaný. Co? No dobrý, už to poměrně v pohodě. Vysoké daně jsou až moc vysoké, zvažte jestli, jako dobře, to jsem možná přehnal těch 12%, vlastně jo, 12. Takže to zmenšíme na 11, to vůbec nemuselo být od věci to zmenšit, přece jenom já nechci tady nějak terorizovat svoje obyvatele. Každopádně chtěl by to postavit nějaké ty parky, takže asi formální a vysoce. Jo, to jsem říkal, že tady takhle budou ty fréři, prostě úplně nejvíc, přírodní, sportovní. A uděláme tady bezbolové hřiště, to bude fakt awesome, bych řekl pravdu. A hoďme to takhle, bezbolové hřiště mohlo být i tady takhle. Tak, to je dobré a dále to naházíme tady takhle zóny. A tady takhle naházíme zóny, tady takhle naházíme zóny. Prý by měly být opravdu všude, já je teda udělám teda opravdu všude. Pojď, dobrý, to je fajné. Tak, a tady ještě takhle bude samozřejmě jakési industriální zóny. Tak, a tady bych chtěl takhle udělat spíše nádraží, no ale... Třeba, no tak ho povedeme až takhle do toho lesa, takže tady takhle budou další industriální zóny. Dobrá tedy. A tady takhle bychom asi už mohli ukončit, ono já nechci moc dělat velký ty industriální zóny. Co to tady je?
zavřeno potřebuje dělníky. Střední třída, jestli to správně chápu. Já budu rád, když mi určitě do komentáře budete psát jakési rady, protože já opravdu... technicky služí města. Pěkně. Umožňuje regenuje starost. To je pěkný. Já budu moc rád, když mi určitě občas něčím pomůžete, protože já jsem na to poměrně levej. A neostatek, co? Středně příjmových, počkej, co z toho je? Zákazníků, co znamená, obchody mají nedostatek zákazníků se středními příjmy. Takže se mrkneme, jak jsme na tom s tím. Takže, nízko do středně příjmové vrstvy, jo, aha. Tak to asi ještě uděláme jakýsi park tady. Nějaký přírodní, nějaký pěkný park, uděláme středně bohatých a... Tak. A trošku to vylepšíme. Trošku tam nahážeme nějaký ty. Kazona ne, jako. To fakt ne. Uděláme asi nějakou alej tady. Tak, to by mohlo vůbec nemuselo být od věci. Takhle a ještě tady. A to by fakt nemuselo být vůbec špatné, protože tady ten park je opravdu pěkný. Tady také už tě uděláme nějaký jezero, nebo co to je. Ne, jezero ne, samozřejmě rybník. A... Dobrý. Co zase nemáš do háje? Tak. No to se vylepší. Co to je tady to? Jo, jasně, chápu. Tady je to taky negativní, koukám. No, trošku nám to tady zasahuje, to nevadí. Tady samozřejmě my nebudeme dělat žádné domy. Chtěl by to opravdu ty vysoce příjmové vrstvy a středně příjmové vrstvy. Ale uvidíme. Každopádně... měli bychom udělat, dejme tomu třeba školu. Nebo ta už je? Ano, samozřejmě, škola je. Takže tam asi přiděláme, kde se nechodí do školy. No, už by to chtělo zase další bus. Tak. A další, co to je? Tak. To znamená ne, jako. No, taky ne. A dáme základ sem. Pěkné. To by mohlo stačit, to si myslím, že by mohlo být docela rádi. Každopádně, co ještě máme? Koukám, že tady máme poměrně dost věcí. A co to tady je? Co to znamená? Co to je kázou? Potřebuje Simone. Jo, on ke mně dojíždí do školy, Jakuza ke mně dojíždí do školy. To je v pohodě. Žádný poskytovatel. Já bych samozřejmě mohl být poskytovatel, že se mrkneme na své město. Jestli se to, já se v tom nejdřív budu muset nějak vyznat, protože přece jenom... Trošku by to chtělo více, že ano? Takže, co my jim dáme? Ježišimaria, to je velký. Tak. A samozřejmě bychom mohli udělat pak i nějakou jinou elektrárnu ještě. Teď voda. Jak jsme na tom s vodou? Kde pak mám vodičku? No, to je dost málo, ale zatím ta voda je, jak na to koukám. Abychom mohli takhle udělat tu vodárenskou stanici, to vůbec nemusí být od věci. Odpadní vody, to máme, teda odpadky, ty nám jdou sem takhle. Bychom taky mohli postavit ten z toho zoufalce. A... průtok, už by to chtělo trošku zlepšit, no, to mají pravdu. Každopádně, co, jako, jak tak na to koukám, tak zatím pořád ve městě, aha, koukám, tyjo, nějak vám to tady nejde, chlapci, takže by to chtělo další vozy, tak, přidal jsem vám další vozy, což vůbec není od věci, a... koukám město docela skvěle, já jsem teď trošku posílil ty služby, proto máme takový výdělek jenom 4000. Každopádně budeme muset počkat ještě na ty. Ještě na... Saka, si kýchnout. Bych neměl asi, co? Ne, jo, to by bylo docela awesome, ne? Takhle tady vzít tu střední třídu a ještě takhle udělat jakýsi... To by vůbec nemuselo být špatné, ale možná bych to udělal i takhle tady odsaď. To by fakt nemuselo být dobré, špatné. Ne, dobré, nemuselo by to být špatné. Tak, ale já nám dostatek těch Simo něco. Takže, Torp a partneři. Lamascope. Vysočina AS, aha. Apartmány dřevěná. Jo, myslím, že tam je šiška. Šiška. No nic, já vím, že kopíru Google, to je hrozný. Normálně hejtujte mě, šiška. Kliká to ještě můžu říct. Ne, to ne, samozřejmě. Občas se takhle někdo objeví, že prostě se mu nelíbí, když někdo řekne ve svém videu šiška. Samozřejmě já vůbec nechci nějak kopírovat Goga, to samozřejmě ne, Goga je prostě úplně cool. Ale
prostě šiška je v nás všech. No teda, teď jedno, teď mělo naprostý kraviny, protože já se znám a neumím se vůbec soustředit, když natáčím a co to je, co chci fotit. Turistickým centrem, myslím, že to dostat potřebuje nějaká turistická tak. Jasně, nějaké atrakce budou. Pohodě. Co byste chtěli? Stante se mistrem v dolování. No to jsem zrovna nechtěl, hlaď. Tak to potřebuju rosto. Tak, dobré. A kde pak máme toto? To si děláš... Are you fucking kidding me? To mi jako uhlí mi dáš sem? Kam chci, kde chci mít prostě úplně... Ježišimaria. Takže tady takhle, jako tu rudu tady určitě budu těžit. To samozřejmě ano. Ale, co tady? Co je tady to? Obchodní depo. Myslím, co být špatné. A co kultura? Nic mi nedáte, jo? Nic nemůžu. Stadion. Veletržní centrum. Sportovní stadion. Ty lol. Ty to zdarak, to je zdarak svině, Miro. Tak to je masakr. Už mám 6000 obyvatel, což je velice fajné. Koukám. Lidé protestují důvod přílišného odpadku. Co zase do psích pochev? Asi uděláme tady další, ne? Dobře. Hop. Tak. Fajné. Ještě už bychom tady mohli dělat. Ne, tam to už máme simulní. Takže tak, asi. Kam odjížděj? Neodjížděj z města! Fuck you! Neodjíždějte! Ne! Co chceš? Lehké stavební nákladní auto. Přišel z domácnosti, můžu sledovat, sledujte ho! Nasadíme na něj štěnice. Hele. Co pak? Jdeš do školy? Má Simon, jde si koupit něco k jídlu. Sledovat. Turum. No nic, no. Mohli bychom někoho sledovat. Takže třeba ten auto. Ne, to chci sledovat. Já chci sledovat. What? The hell? No nic. Tady jdeme dál. Už jsme sledovali slečny. To nevadí. Každopádně chtěl by to zase nějaké, ne to ne. Chceme parky. Takže určitě hodíme někam asi park a hodíme ho takhle sem. Protože můžem. A náměstí bychom někam mohli hodit. Nějaký úplně epický náměstí. Třeba sem. Tak co? Já už se nám to líbí, co? Ha? Bohatství rezidenční zóny. Bohatství komunitní zóny. Aha. To je v pohodě, to zvládnem. To bude cool, to bude v pohodě. No nic, to nevadí. Takže se zase oddálíme. A co se nám to děje tady v rezidenční zóně? Já jsem se teď přeset, možná si někdo slyšel moji idiotskou židli. Tak, teď se trošku protáhneme a jdeme se mrknout, co se tady děje. Opět nic. Letadlo! Já už nikam nemůžu, sakra. Dang it. Rozšiřte magistrát o odbor financí. Škoda! Sorry. Zvyšte počet turistických atrakcí, jasně umístěte zkrátku. Nebo rozšiřte plochu stávající opuštěné zóny. Aha. Nic, já nemám peníze, tyjo, to bude na dlouho. Takže to trošku zrychlíme. To je jak nějaký mravenci, tyjo. Tady koukám, že se staví jakási komerční budova. A mohl, jo, to už se přestavuje hezky, už se to přestavuje na střední zóny, to je velice fajné. Tady takhle už vidíte, že máme prostě nějaké ty normální paneláky, tady už koukáme vilky, prostě nějaký apartmány hezký. Ne, to je moc pěkné. Tady také samozřejmě také bude něco a určitě tam bude jakási rezidenční zóna, já se to prostě nikdy nezapamatuju. Tam bude taky samozřejmě rezidenční zóna. A tam budou samozřejmě ty úplně největší prostě zavodáři, úplně tam pojedou každý den party hard, takže asi tak. Co tady? Tady také může být taky, tak proč to saka není? To nemůže jenom trvat takhle dlouho. No nic, takže tady samozřejmě ještě bude další a...
Copak zase? Plné třídy, no tak něco udělej do psí pochvy. Tady hop, hop, takhle, takhle, tady koukám, vůbec nic nejezdí. Dneska nikam nejedu, ty vole. Celý auto zasněžený. Zasraný sníh. Tak, a kdo věděl, kdo to je, tak mi určitě můžete napsat. No nic, takže hop a takhle a ještě jedna třída. A ještě jakýsi autobusík a jablíčko jim sem dáme. A ještě, no tak dobře, tak to už by mohlo snad stačit. Pak už je uděláme plné třídy? Pořád? Teď tam máte skoro maximální. Fuck you. Ty druhá je. Co pak, nedostatek pracovní síly, vytyčte. Teď jsem vytyčil. Vytyčím pořád rezidenční zóny. Pane bože. No nic, další střední, jo dobrý, a vytyčíme nejspíš další, what the hell, dělej, jo dobrý, to je fajné a opět to takhle, trošku to prodloužíme samozřejmě, tak, ne, what the hell, nějak, to nějak trolí, no nic, nevadí, takhle to prodloužíme, tady to taky, stejně se překrývají, jo dobrý, aha. Už to chápu, a takhle, a ještě tohle, a už máme Simon, to je jedno, každopádně my určitě si je předěláme samozřejmě, tady takhle bude další rezidenční zóna, a jestli jim potomhle řeknou, že nemají dostatek pracovních sil, tak jak jsou velký, tak po nich skočím, ne? Protože jako potomhle mi říct, že nemají žádný zaměstnance, to je jako, to chce odvahu. Aha, stále nemáte zaměstnance. A co jsem asi sakra udělal, ty... Pane bože. Co potřebujete? Vyť nízko přímo, vyť tady jsou? Nevidíš, sakra, tady se dělají baráky. Ty nevidíš, že máš ve městě baráky? Ty to fakt nevidíš, jako zodpovědná osoba? Vůbec nemáš právo mi něco říkat, ty chlape z... budkou na hlavě, no to je jedno. Každopádně mrknem se teda, jestli opravdu, jasně, jsou to prostě nízkopříjmové zóny a, nebo sakra, já se koukám, se koukám na vítr. Dobře, tady to jsou ještě poměrně střední zóny, že ano. Ale tady to prostě, to jsou nízko, ty chcete do psích pocheb, sakra, tak si je vente. Pane bože, no nic, no. Tak všechno bychom měli mít teď pořádku. Koukám, že už výdělek je opravdu na dobré úrovni. Už máme 7360 za hodinu, což je velice fajné. A vzhledem k tomu, že hodina je tu opravdu za chvilku, že ano. A takhle, tady odsaď bych chtěl určitě... Fuck you. Tady odsaď bych chtěl určitě udělat, jasně, most. Ale počkat. Teď ještě zatím ne, protože tady takhle je... Čekaj, co to je za silnicu? Já chci s vysokou hustotou. Aha, to je vysoká hustota. Tak to jo, tyve. Sakra, nevím. Co s tím? No počkat, teď mě nechte přemýšlet. Tak. Dobrý, necháme to takhle. Doufám, že to nebude nějak vadit. No to je jedno. A tady takhle budou samozřejmě jakési budovy. Doufám. No, snad. Tak, nevadí. Uděláme tady úplně prostě ty největší zavodáře. Největší fréry. Tak, samozřejmě tady to ještě není úplně na pořád. Ty, mně se to nelíbí, když to je takhle prostě to. To se mně se to fakt nelíbí. Do psích... Ne, fakt je to hnusný. Co třeba... Tady... Musím to také přeruším. Zrušit. Samozřejmě. Ne, fuck you. Tak. A tady. No nic, nevadí, necháme tady zatím jezdit dokola. A asi tady by spíš místo toho udělám... Ježišimaria. Místo toho asi uděláme střední zónu. Ježiši Kriste, nefuj. Tak, dobrý. A nejsiš to budu muset spojit, no hot. Tak, dobrý.
No nic, nevadí, takže to budeme muset takhle spojit. A tady odsaď takhle budou víc ty střední zóny. Takže asi... Protože já se bavím, že kdybych to chtěl třeba rozšířit, jo, tak... Že by to prostě byl trošku problém, takže... What the hell, prostě přestaň mě trolit. Tak, určitě... Takhle... A... Tady odsaď už to bude víc takhle dolů. Takže, ale určitě ne takhle. Určitě ne takhle, tady bych to chtěl... Do psích pochev. Co? Ne! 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 Ne, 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 fuck you, vždyť jsem řekl, že nebude žádný tornádo, fuck you, tornádo, fuck you, jdi pryč, jdi pryč, jdi pryč, fuck you, jdi pryč. Jdi pryč. You shall not past. Vypadni. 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 Fuck you, tornádo. Největší bude ruška. Ne, tornádo se odkl země. No you don't say. Cože, největší bouře. On poslal po stopách duhy? Proč? K čemu? To je gay. No nic, to je jedno. Ježiši, tohle se fakt může stát jenom mně. Co to je? Do psích... Je! Yeah! Awesome! Takže kde bude ten frér bydlet? Já, hned také naproti, hej? Ne, vůbec ne. ne, on bude bydlet... on bude bydlet hezky z výhledu na město, takže takhle. Tak. A ještě samozřejmě... takhle tady budou prostě ty. Bude ty největší borci. Tak, a borkyně samozřejmě, nemůžeme zapomínat na slečny, ty jsou taky důležité. Co jsem to řekl? Co to teda říkám? Tak, nevadí. Takhle ještě jedna a další a takhle a hej a dobrý. What? No jasně, prostě tornádo, it's a very nice day. Tak, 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 tak. No, taková katastrofa to zase nebyla, to ještě dobrý, jako. Nedotklo se to těm z těch mých oblíbených budov, takže je to ještě v pohodě. Každopádně máme hrozně moc peněz, jsme prostě bohatý jak kráva, abych řekl pravdu. A odpadní vody, jak jsme tam s odpadníma vodama, abych se docela rád podíval. Takže teče to, je to, je to v pohodě. A tady to ještě bych asi hodil takhle sem. Nechci to zase házet na tutu, jo, protože... Hem, kam to hodíme? Sakra. Uf. Budeme to muset asi hodit místo těn z těch frajerů. No. Hodím to takhle sem. Hop. Dobré, a takže teď můžeme tadlensto zničit. Takže to zničíme. Hop, samozřejmě, že to chci zničit, když už mám tohle. A co pak potřebuješ ty? Koukám, ze mě už s naše odpadky neporadí starosto, aha, takže potřebuješ něco na odpadky, jak tak na to koukám, takže recyklační centrum to asi úplně nepotřebuju, skládka, shop, klik, hele, nějak zlobí myš, proč, tak dobré, už to jede, už to je v pohodě, asi to někam hodíme, ne, nebo co chcete zase, no hodíme sem tohle, samozřejmě ještě nějaké to auto, co pak potřebujete? Co potřebujou? No teď je toho hrozně moc potřeba, protože přece no jsme trošku zbohatli a oni mi to hned musí dát sežrat, samozřejmě Koran nemůže jenom tak zbohatnout, aniž by se mu něco nestalo. Co to je tady to? Filtrační pumpa, to vůbec nemusí být od věci, vůbec nevím, co to je, ale uděláme to. Tak. Aspoň bude v pohodě voda, takže myslím si, že voda už je víceméně v pohodě. Zdravotníci to určitě asi bude muset trošku zvětšit, protože ano, přesně tak, trošku to bude muset zvětšit. Takže takhle a ježišmarav, my už nemáme ty. No, myslím si, že vůbec nebude od věci si půjčit, půjčíme si 50 tisíc, abychom teď mohli rychle postavit ty nemocniční jakési vozy a tady ještě dozadu dáme to, dobrý, takže teď by to mělo být v pohodě, myslím teda, jestli chceš rezidenční zóně, tak ti utrhnu hlavu. Středně týmových zákazníků, aha.
Takže tady je několik domů středně příjmových, tady takhle je taková ulička pár modrých těch a oni mají málo zaměstnanců, aha. Tak to jo, tyve. To mi vyndej creeper, jako to jako, no nic nevadí. Každopádně, ještě takhle sem bych asi udělal ty rezidenční zóny a tady takhle bychom udělali jakousi přepážku ve formě nejspíš parku, tyjo, to by bylo fakt, by bylo pěkně uchylný. Ne, uděláme tu dětské hřiště, it's a very nice day, prostě tady u nějakých hnusných zón, nevadí. Každopádně, si myslím, že to docela jede. Už to fakt, že zaprý to vydělává, nikdo není nespokojený, nějaké poptávky koukejte, prostě hezky to jede, už prostě nic nechtějí víceméně. Já si myslím, že dneska jsem odvedl opravdu velice, velice dobrou práci. Takže já si myslím, že tohle už by mohlo být asi všechno, protože přece jenom tento díl byl velice, velice dlouhý, teda aspoň já si myslím, že byl poměrně dost dlouhý, protože jsme toho stihli opravdu docela dost. A já tady doufám, že se vám tento díl líbil, pokud se vám líbil, určitě nezapomeňte zanechat like, případně nějaký komentář, určitě nějaká rada, protože jsem si to prostě nikdy člověk nemůže umět všechno, že jo, takže určitě beru všechny rady a každopádně doufám, že se vám video líbilo, že jsem vás pobavil a tímto vám mnohokrát děkuji za vaše zhlédnutí a mějte se, pa.